Dobrý den, vítáme vás u dalšího dílu Jergim TV. Mé jméno je Honza Čermák a toto je Neratnik. Ano, a jakožto žáci druhého ročníku jsme se pro vás rozhodli zprostředovat rozhovory s žáky třetího ročníku, kteří tento rok psali ročníkovou práci, abychom se jich mohli zeptat na pár rad, které bychom mohli příští rok při psaní ročníkové práce uplatnit. Ahoj, vítáme tě u nás. Ahoj. Hele, hned ze začátku bych se tě zeptal, který předmět jsi na psaní ročníkové práce zvolila? Já jsem si vybrala angličtinu. A můžu se zeptat na téma? Určitě. Moje téma byl Harry Potter, vlastně celý Harry Potter svět. A titulek nebo název mé práce byl Pottermania. Psala jsem vlastně o tom, jak Harry Potter ovlivnil svět a celou naší populaci. Jak jsi došla k tomu si toto téma zvolit? Já jsem už fanoušek Harry Pottera od malička a nebyla to pro mě jenom knížka, ale vlastně takovej celý svět a zajímalo mě to a přišlo mi vlastně zajímavý, jak je tím celá populace a svět ovlivněna. Potom bych měl pro tebe určitě ještě druhou otázku. Jaká byla obhajoba z angličtiny, protože přece jen obhajovat si svoji práci v jiném jazyce může být poměrně obtížné. Je to tak, vlastně celá ta obhajoba probíhá v angličtině, pak i všechny otázky a všechny prostě v tomhletom jazyce. Ale dá se pak říct, že to probíhá jako normální obhajoba z jiných předmětů. Je to kratší, ten člověk, co tu práci vytvořil, má vlastně méně času na to obhájit tu svoji práci, ale probíhá to pak stejně, se dá říct. A jako poslední bych se tě zeptal, máš nějaký tip pro nás jako budoucí třeťáky, kteří budou psát ročníkovou práci? Určitě začněte brzo, nejlíp fakt v září nebo hned jak budete moct a určitě pište prostě o tom, co vás baví a co vás zajímá, protože jestli pak budete půl roku psát o něčem, co je vám naprosto cizí, tak se to píše těžko. Dobrá, děkuji moc. Neváře. Takže ahoj, vítám tě tady. Ahoj. První otázka, z jakého předmětu jsi dělala vůbec? Psala jsem ze zeměpisu. A téma tvé ročníkové práce? Vybrala jsem si život lidí v KLDR. Tak otázka na tvého vedoucího práce. Jaká byla spolupráce s ním? Tak já jsem měla paní profesorku Rašinovou. Vybrala jsem si ji až nakonec v září, protože ještě před prázdninama jsem měla v plánu psát z jiného předmětu, ale nakonec jsem to, až dá se říct, na poslední chvíli změnila, tak jsem ji oslovila a paní profesorka měla ještě místo, takže jsem psala nakonec u ní. A jaká byla vlastně komunikace s ní, nebo jak pro to probíhalo? Ohodnotila bych to velmi dobře. Vždycky jsem si sepsala různé dotazy, co mě při psaní, když jsem psala doma, napadly. A pak jsem s těma dotazama za ní šla, domluvili jsme se třeba na čase nebo během třeba přestávky. Jelikož to je má třídní, tak to bylo i proto jednodušší. A vždycky mi paní profesorka odpověděla na ty dotazy a když tak mi řekla, co bylo špatně, snažila se mě vést právě v dobré práci. Tak a na závěr bych měl otázku. Máš nějaký tip pro nás budoucí třídáky? Určitě. Podle mě je hodně důležitý se neporovnávat s ostatníma, nenechat se strhnout zdavem, nezačít se porovnávat, kdo začal dřív, kdo později, kdo kolik toho má napsaný, ale jet fakt sám o sobě, ujasnit si svoje jako priority, ujasnit si, jak chce mít tu práci rozdělenou a podle toho pak napsat a právě nesnažit se strhnout. Ahoj, vítáme tě tady u nás. Ahoj. Zpočátku bych se tě zeptal, z kterého předmětu jsi psala ročníkovou práci? Mé téma bylo do výtvarné výchovy. Zpracovávala jsem téma významné fotografie 20. století. To zní velice zajímavé. Proč jsi toto téma zvolila? A zvolila jsem ho proto, protože fotím moc ráda, celá moje rodina se tomuto tématu věnuje, takže jsem se chtěla i něco dozvědět, protože přece jenom o historii fotografie nic nevím. Doteď, teda dokud jsem dnes. Dokud jsem teda nenapsala ročníkovou práci. Jakou druhou otázku bych pro tebe měl, kdo byl vedoucím tvé ročníkové práce? Vedoucí mé práce byl profesor Štěpán Holík. Jaká byla spolupráce s tímto panem profesorem? Tak za začátku jsme měli trošku problém vybrat téma. To jsme rozebírali asi 2 týdny, pak pokud se to povedlo, co se teda povedlo, tak spolupráce byla v pořádku, nic zásadního jsme neřešili, vždycky pomalu na mě čas, takže myslím, že ideálně. Takže nakonec jste vytvořili úspěšnou ročníkovou práci. Nějak to moc neřešil, nebo nehrotil to nějak moc, takže to bylo příjemné, že to pro mě bylo stresující ty konzultace s ním, takže všechno bylo v pohodě, jak mělo být. To je dobře. A jako poslední otázku, nebo spíše takové doporučení pro budoucí třeťáky, které by si mohla předat, jak by měli postupovat při tvorbě ročníkové práce? Tak za mě určitě začít včas. Já jsem začala velice brzo a zdávala jsem to tak, takže záleží, jaký jste povahy.
já jakož stresuju už předtím, než se vůbec něco děje stresujícího, tak pokud jste i téhle povahy, tak je plně ideální začít co nejdřív a nebrat to zase tak na velkou váhu, podle mě ta škola řeší víc, než to je, takže nebrat to tak vážně asi. Dobrá, děkujeme ti moc. Taky děkuji. Ahoj. Ahoj. Vítám tě tu u nás. Z čeho jsi dělal svoji ročníkovou práci? Z výtvarné výchovy. A jaké to bylo a jaké bylo téma? Moje téma byla novostavba v historickém kontextu a psala jsem začlenění novostavby do historického kontextu města a bylo to za mě dobrý. Tak jako další otázku bych pro tebe měl, jaká byla praktická část té práce? Já jsem navrhovala na stavby k staroměstské radnici v Praze, která byla za druhé světové války vybombardována nacisty. A já jsem nakreslila 3D stavby, které jsem nakreslila ve formátu A2 a takhle. Zaslechl jsem, že se zúčastním Sočky. Jaká byla příprava? Případně byla nějaký jiná? Já se s tím nepočítala, takže jsem musela předělat svoji práci na do šablony Sočky. A musela jsem předělat svoji formatování, ona se vyšší od Sočky a naší školy. A dále jsem musela natáčet video prezentaci a tam mi zabralo dost času. To jsem natáčela asi jeden den celý a jinak ne. A jako poslední otázku bych se zeptal na nějaký tip, který máš pro nás, pro budoucí čekáky. Tak nejzásadnější tip je hodně konzultovat. Já si myslím, že to je důležitý, protože když se budete hodně konzultovat, budete mít tu práci lepší a lepší, ještě ty učitelé se budou vás mít víc rádi a nejlepší znám. Tak asi nejvíc konzultovat. Dobře, tak já velmi moc děkuju. Děkuji. Zpočátku bych se tě zeptal, z čeho jsi psal svou ročníkovou práci. Psal jsem z biologie a moje téma bylo kvantitativní výzkum ptačích populací v oblasti Krápštinského polesí. Jak jste asi sami slyšeli, tak se jedná o poměrně dlouhý název. Já bych ale začal u tebe hned tou nejzásadnější věcí. A to je to, že tvoje práce je nominovaná do Sočky. Takže bych se chtěl zeptat, z čeho je ta tvoje práce poskládána? Tak samozřejmě z teoretické části, kde se věnuju metodám kvantitativních výzkumů v ptačích populacích, a pak hlavně z části praktické, která je stěžejní pro tu práci Soč, tam tvoří v podstatě 4/5 té práce, řekněme, a během ní jsem sčítal ptáky v Krápštinském polesí. To zní poměrně komplikovaně. Měl jsi nějaké problémy během tvé ročníkové práce? Tak samozřejmě už jenom tím, že to moje polesí bylo velké a velmi různorodé, musel jsem vyvinout vlastní sčítací metodu. A tady bych doporučil při takovýchhle projektech určitě kontaktovat odborníky z oboru. Já jsem byl v kontaktu s Martinem Pudilem ze Severočeského muzea, který mi pomohl tu metodiku optimalizovat, aby to bylo realizovatelné. Tady jste už sami slyšeli doporučení, kdybyste chtěli takovou ročníkovou práci poskládat. Já ti tímto děkuju a hezký den. Taky děkuju. Ahoj, vítám tě tady u nás. Ahoj. Mou první otázkou by tak nějak jako bylo, říkal, děláš se za sebe, jestli se nemýlím, je to tak? Je to tak. A jaké je téma? Já jsem si vybrala strategii politických stran v parlamentních volbách 2021. To zní velmi hekticky. Nebylo, ku podivu nebylo. Určitě mi hrálo do karet to, že to bylo aktuální téma, vlastně volby se odehrály na podzim minulého roku, takže těch informací kolem toho bylo všude dost. A společně s jakým profesorem se dělala? Měla jsem profesorku paní Formanovou. Takovou další poslední otázkou by bylo, jak jsi se připravovala na obhajobu? Já jsem se připravovala na obhajobu na poslední chvíli, dělala jsem to večer předem. A vlastně začala jsem tak, že jsem si napsala začátek té obhajoby tak, jak bych ho chtěla říct. Teda co nejvíce jako vlastníma slovama, ale aby to bylo spisovně a takhle. A tam jsem to pak přesně řekla, jak jsem si to napsala a hodně mě to nakoplo pak. A pokud se nevím, tak Sočka ti čeká? Ano, je to tak. A připravování? To jsem dělala opět na poslední chvíli, protože u nás ve škole se vlastně ten termín se neshodoval úplně s tím odevzdáváním těch prací v Soč, takže to bylo hodně hektický, ale video jsem pak natáčela vlastně ve škole o volných hodinách. Paráda, tak to hodně štěstí přeji a děkuji. Ahoj, vítáme tě tady. Ahoj. Tak ze začátku bych se tě jako všech zeptal, z čeho jsi dělala svou ročníkovou práci? Moje ročníková práce zapadala do předmětu tělocvik a mé téma bylo metodika nácviku techniky překážkového běhu, takže patří to tedy do atletiky. Co obnáší takováto ročníková práce tohoto typu?
Tak vlastně měla jsem tam hodně jako praktických věcí, vzhledem k tomu, že to vlastně bylo ze sportu, tak tam byly hodně pohybových aktivit, snažila jsem se vlastně rozvrhnout jakoby plán pro ten nácvik na tu atletiku ve formě té školní didaktiky. Dobrá. Mě samotného zajímá, jak se taková práce s tělocvikou obhajuje. Tak vlastně obhajoba byla dost podobná jako všech ostatních, ale vzhledem k tomu, že v řádném termínu jsme byli mimo Českou republiku se zájezdem do Švýcarska, tak jsem měla náhradní termín a obhajoba vlastně spočívala úplně stejně, jako jsem měla připravenou prezentaci a prezentovala jsem tedy svoji práci před oponentem a vedoucím práce. Takže mezi těmito dvěma nevznikly žádné komplikace? Ne, všechno bylo v pořádku. Dobrá, moc krát děkuji za rozhovor. Děkuji, taky. Hezký den. Ahoj, vítám tě u nás. Ahoj. Má první otázka by byla, nějaké téma si vůbec dělal a z jakého předmětu? Bylo to z dějepisu na téma odstoupení Sudet na území Liberce v říjnu 1938. Můj další otázka by bylo, jestli byla nějaká stresová situace, s kterou jsi musel vypořádat. Stresový byl především ten konec, protože člověk si špatně rozvrhne většinou to časové období, nebo špatně se naplánuje, jak bude tu práci vytvářet. Takže ten konec byl především těžký. K tomu nějaký důvod, proč byl přesně ten konec jako těžký? Oni tam byli prázdniny, takže si asi spousta lidí řekla, že to udělá během těch prázdnin, ale přece jenom je to práce ročníková, takže by se to neměl dělat během posledních dvou týdnů. Máš velmi zajímavou práci, co obnášelo její příprava a její vytvoření? Tak u dějepisu je důležité si půjčit co nejvíce knih a nastudovat je v dostatečném předstihu a také navštívit archiv, protože si myslím, že mnoho lidí vyhoří při vytváření té práce nebo se přestane zajímat o to téma, tak si myslím, že to navštívení toho archivu pomůže znovu obnovit ten zájem o to téma. Ahoj, vítáme tě tady u nás. Ahoj. Hned ze začátku bych se tě zeptal, z čeho jsi psala svoji ročníkovou práci? Psala jsem ji z českého jazyka na téma vydání autorské sbírky básní Čertovy obrázky, takže jsem vlastně vydávala svoji knihu. Ročníková práce českého jazyka je rozhodně i po té formální stránce jedna z těch nejsložitějších. Kdo byl vedoucí tvé práce? Pan magistr Petr Král. Proběhly nějaké komplikace či nějaké neshody s panem Králem během psaní ročníkové práce? Byly tam nějaké komplikace, tak byly z mé strany a to z důvodu, že jsem se neozývala. Takže ho nedokážu pořádně ani jako vedoucího práce hodnotit, protože ty konzultace rozhodně nebyly tak frekventované z mý strany, teda jak by být měly. Každopádně, když už jsem na konzultaci dorazila, tak to bylo velmi konstruktivní a můžu ho tedy jako vedoucího práce doporučit. Dále bych se tě jako já sám jako zájemce o psaní ročníkové práce z českého jazyka zeptal na praktickou část. Jaká byla tvoje praktická část? Protože se ta moje práce dost lišila od těch ostatních prací v českém jazyce, tak jsem vlastně tu praktickou část měla dost odlišnou a to tím, že jsem vlastně vydávala knížku, takže jsem musela tvořit její obsah a zároveň zařizovat pak věci jako tisk knihy a vazbu, do čehož jsem se pak i v té části teoretické pouštila. Teoreticky. Tak z toho, co jsem teďka slyšel, tak jsi to měla poměrně hektické. Máš tedy nějaké doporučení pro budoucí třeťáky, které budou psát tu ročníkovou práci? Co bys třeba teď zpětně udělala jinak? Všichni vám určitě doporučí, ať si to rozvrhnete časově co nejlépe a začnete to nejdřív. Nicméně, pokud vám nezáleží na známce, dá se to stihnout za krásné 4 dny. To je mé doporučení. Dobře, děkuji ti moc krát. Hezký den. Hezký den.